víc je tam, jak se skutečně osvobodit, pokud to je možné. Hmm. Sice tam není napsáno z čeho. Jo. To je jedno, z čehokoliv právě, jako třeba z průjmu. <laughs> Můžeme no, začít tímhle. Tak, tak, takže jako osvobození, no, jako pokud je to realita, ve které žijeme, tak jak se osvobodit. Existují tři úrovně, tři úrovně reál, základní, tři úrovně. Když se podíváte na systém, ve kterém žijete, tak on má vlastně obsazené všechny tři úrovně. Základní životní úrovně je to, když byste to seřadili podle nějakého, tak máte ty nejzákladnější jsou mysl, emoce a fyzická sféra, což znamená tělo. Na těchto třech pilířích pomyslně stojí náš život. Mysl ovládá školou. Chodíme do školy, tam ovládne naši mysl Emoce ovládne penězi, protože vládnou našim emocím peníze. A samozřejmě tu spodní sféru, to fyzické tělo ovládá otrokářství. A jestliže se chceme osvobodit, tak musíme začít vždycky nahoře, což znamená, jako první osvobozujeme mysl. A to je téma, které je takový hrozně zajímavý, protože osvobodit mysl je to nejtěžší. Je to nejtěžší, absolutně nejtěžší. Jo protože my nejsme otroci, protože by byl otrokářský svět, ale protože máme zotročenou mysl a nechali jsme si ji zotročit. A vystoupit z toho vnitřního otroctví znamená vystoupit pak i z toho vnějšího otroctví. Jo? Pak ti lidé pochopí, že když někdo řekne, musíme šetřit v rámci úspor, prostě musíte omezit spotřebu elektrické energie, tak 10 milionů lidí otočí, vyhodí jistič a 14 dní to nechá vypnutý. A v tu chvíli tady po, ty, cele, ty, ty, pánové ze zhora tady polezou po čtyřech, aby ti lidé ten jistič znova nahodili. A věřte tomu, že vám bude nabízet tu elektřinu za dvě koruny. Ale dokud to neudělají, ti lidé neudělají, tak jsou zajacci v té hlavě, té svoji a kalkulují, neustále vypočítávají, propočítávají, co je výhodnější, co není výhodnější. Jo? Já se přece nevzdám svého pohodlí, já si neodpustím to, že si večer pustím televizi a tak dále. No tak to nedělej. Ale neptej se, jak se osvobodit. Že tudy cesta prostě nevede. Mě to u tým, jestli přijde zajímavý, že skutečně třeba u některých lidí. A, a, vím, že to je věc, která mě za poslední dobu asi nejčastěji jako zarazila jo, v rámci jako nečekanosti toho propastního rozdílu, kdy je člověk, který za mě, dejme tomu, má třeba už jako leda co za sebou, evidentně prostě poznáš a je jedno, jako, jestli píše, vystupuje nebo takhle, ale prostě je tam vidět evidentně nějaký jako progres, že ten člověk není na té jako nejběžnější hladině vědomí, ale opravdu je někde jako dál. A když on sám ti řekne, já nevím, třeba v rámci nějakého jako rozhovoru nebo takhle, že třeba vydržet pět vteřin bez myšlenky je zázrak. Pro něj třeba, jo? pro něj samotného. Ty, co? Jo. Ty vole, jako tak, co? tak jak na tom tedy jako ve skutečnosti můžeme být, jo? A já se omlouvám za to, za to srovnání, protože já si pak připravím nějak jako nepatřičnej, protože já bez myšlenky můžu být poměrně jako fakt dlouhou dobu, jo, třeba půl hodiny klidně, pokud budu ale... jako chtít. Neříkám, že nemám mezery jinde, jo, zase mi třeba nejde něco, co ten člověk umí perfektně. A říkám si, sakra, to je fakt tak těžký, jako jo, protože já to těžko hodnotím ze, ze své strany. Z mé hmm. strany věci, které, dejme tomu, umím, nebo na ně mám talent, nebo mi jdou, nebo jsem se jim dlouho věnoval, nebo mě bavěj, tak mě připadají snadný. Jo, ale pak, až když slyším zpětnou vazbu někoho, jak jemu to třeba přijde komplikovaný, jak říkám, ty brdio, jak to, že to, je takhle těžký, mně to přijde jednoduchý třeba. A když jsem se vlastně v obloukem navrátil zpátky vlastně jakoby k tomu tématu, který si opravdu už teda nakousl, a to je osvobozování tým jestli. Co zpátky, bych jsem zaznamenal. No tady jasně, právika, jasně, tam tady, je to je obrovský téma, a, protože a, tam začínáš, začneme u toho, že a, to je to, co jsi říkal, ty spousta lidí řekne, víš, ale já, a, já, já myslím, já, já tam mám v té hlavě myšlenky furt, Jo. Když bychom se vrátili o několik set let zpátky, když tady byly ty velmistři, tak ti by řekli: Ne, to není myšlení. To je zvědomování si reality. Ty jenom řešíš, vidím strom, pohnu se strom, vidím ptáka, letěl pták, jdu se napít a, a tyhle ty věci. Což znamená, ty si jenom zvědomuješ prožitek, který prožíváš. Ale když začneš přemýšlet, tak to znamená, že se budeš třeba nějakému tématu věnovat hodinu a budeš nad tím tématem skutečně uvažovat, budeš vytvářet obrazy, budeš vytvářet představy a všechny tyhle záležitosti. A teprve tehdy je to myšlení. 99% lidí žije ve zvědomování si reality, čekají na vnější podněty koukají na televizi, sledují videa, dělají tady ty věci, dělají tále ty věci, ale ani tehdy nejsou úplně koncentrovaný, protože ještě pořád při tom řeší, abych si dal kafe, abych udělal tále to, já bych udělal, udělal tohle. To. A ta největší práce na začátku je dokázat se soustředit na, na, tu mys, na, to myšlení, přemýšlet o věcech. Ne jenom, že si přečtu větu, ale že o té větě přemýšlím. Jo, to je docela složitý, složitý proces, než se v nás začnou tyhle ty věci dít. Spousta lidí, když jim řekneš, dobře, a teď strávíš dva dny ve tmě, půjdeš do tmy, tak teprve tehdy si uvědomí, že nepřemýšlejí a že jakmile se jim ta myšlenka začne rozbíhat, takže musí před ní utéct. Jo? Že v tom tichu najednou když ty vnější podněty ustanou, tak se najednou začne vynořovat ten náš vnitřní svět a oni najednou ho neumí zpracovat. Oni najednou si začnou uvědomovat, že v nich je nepředstavitelný chaos, nepředstavitelný zmatek a že ta mysl s tou sférou v té hlavě nikdy nepracovala. Že neustále pracovala pouze s vnějším prostředím přijímala myšlenky, přijímala informace, někde je ukládala a všechny tyhle věci, ale najednou ty, ty jim řekneš, že teď budeš o samotě, budeš dva měsíce a nebudeš mít žádné vnější podněty. Budeš pracovat jenom sám se sebou. A ten člověk se z toho zblázní, normálně mu jebne v kouli. Nedá to, jo. Protože Já si nějakou naj... vlastně jako časovou linku, jo, kde máš to bod, kde jsem třeba jako býval, já už takhle zase musím říct z té vlastní zkušenosti. A já si nevybavuju a neuvědomuju vůbec dříve možnost, že, by, že bych si byl schopen uvědomit, že mysl nejsem já. Prostě jo. jsem byl natolik jako stotožený ze vším, co se odehrává v té hlavě, že by mě nikdy nenapadlo, že to nejsem já. No jasně. a potom po nějaký době, jo, po nějaký práce vlastně jako na sobě, tak možná se člověk dostává v podstatě téměř k druhému extrému. Téměř říkám, protože si myslím, že to není úplně přesný, když to takhle jako definuju. Ale něco by na to mohlo být jenom při představě té vyrovnanosti, možná by to mohlo jako zafungovat jako protiváha. Tak možná mysl je možná, možná něco, co jedinýho vlastně není mnou. Jo, jak je to úplně druhý extrém. Jako jo. Jsem to jenom já. A pak no, tohle jediný nejsem já vlastně jako. a může no, to tak no. i být, fakt to může být nějaký program, nějakého metrixu, co s tebou fakt nemá nic společného. Jediný, s čím si byl s tím, s tím si se úplně zcela to vypadalo, přirozeně z tak je ta jediná věc, kterou fakt nejseš. No jasně, no. Ona vlastně, když projdeme všema těma školama a, a, a výchovou v rodinách a, a všem celým tímhletím systémem, který vlastně vůbec těmhle věcem nerozumí, který je vlastně úplně, úplně stupidní na tyhle ty věci, tak vlastně, když stoupíme na tu duchovní cestu, tak nejsložitější paradoxně pro nás je, aby ta mysl začala být já. Aby ta mysl byla to, co jsem já. Ne to, co mi tam lidi nahráli, ne ty programy, které mi tam někdo nasadil, ale aby dělala, aby, aby, aby tvořila to, co jsem já doopravdy. Abych já vyjádřoval skrze myšlenky sám sebe, abych dokázal pochopit věci okolo sebe to mé já, aby to dokázalo pochopit. Jo? A teď ty programy v nás, najednou mi zjistíme, že to k nám vůbec nepatří, že to jsou prostě nesmysly, že to jsou strašný bludy, ptákoviny. Jo? Že my jsme vlastně jenom byli vsazeni do nějakého světa, kde každý, s kým jsme se potkali, se nás snažil přizpůsobit svým vlastním představám kdo jsme, jak se máme chovat, co máme dělat, kam patříme a, a všechny tyhle ty věci. jako jo. A e, nikdy, nikdy, nikdo nekladl důraz na tom, kým se je. Spousta lidí si nikdy neuvědomuje, vůbec si neuvědomuje, že když je malý dítě a ty mu řekneš, z tebe nikdy nic nebude, že pro to malé dítě je to fatální, že to je absolutní sdělení, že to dítě věří v tu chvíli, že z něj nikdy nic nebude, protože mu to sdělila autorita, sdělil mu to dospělý člověk. A pro něj se ta věta stává skutečností. To je v prdeli, to byla ta nejčastější věta, kterou jsem v dětství slýchal. A proto to... tátová, tátová oblíbená. A proto, proto si vybočil, když by když by ty si potřeboval najít společnost lidí, kteří jsou na tom stejně jako ty. Protože ty už si žádnou jinou vizi neměl. Tam vepředu před tebou už nebylo vůbec nic. Táta to ukončil. Ty jsi si nemohl říct jednu, prostě budu mít rodinu a já nevím co všechno, protože táta řekl z tebe, nikdy nic nebude. A, a pro tebe to bylo absolutní sdělení v tu chvíli. A kdybych byl jediný, kdo tohle slyšel, ale myslím, že nás bude velná většina, kdo něco tak takového od nějaký autority zaslechli. Když to, to, když to, byl, když to nebyl otec, tak naštěstí tam byla nějaká nevrlá učitelka nebo někdo takový, Jasný. kdo nám to připomenul případně. Jo. Tam prostě úplně chybí to, aby ti lidé pochopili, že to malý dítě ti věří absolutně. Ve všem, co mu říkáš, to není dospělý člověk, který si to umí nějakým způsobem přebrat, který ti řekne, já vím, ty jsi to myslel ze srandy. Ty to řekneš, že se nady tomu malýmu dítěti, ale pro ně je to absolutně je to fakt. Já jsem si uvědomil třeba v rámci v úvozovkách výchovy dcery, já si nemyslím, že bych ji nějak extra vychovával, tak abych byl fakt opatrný na sarkazmus. Já ho mám docela rád, ale byl jsem si jako vědomý, že vlastně, jo, úplně jsem si na to vzpomněl, že. To dítě to vlastně vůbec jako nechápe, že to myslím jako dvojsmyslem nebo sarkasticky nebo jo, že to je vlastně jako s nějakou nadsázkou, že na tohle jsem si všiml, že bych měl být vypozoroval jsem sám u sebe jako opatrný, jo, aby to dítě fakt nebralo vážně, jo. protože to může prostě, nebo bude to, nebo to bere vážně, nebo to jako vysvětlit, že to je docela jako důležitý. Jo, takže opravdu opatrně, hrozně opatrně na to, co těm dětem říkáte, protože tyhle věci, my, jak když se narodíme a jsme ještě hodně maličký děti, tak aby jsme zvládli ten nápor, to obrovský dění, který nás čeká v tom životě, v tom světě, tak je to řešeno tím, že se nám jakoby máme opravdu do široka rozevřenou bránu do podvědomí. Aby všechny důležité informace se nahrávaly do nás, přímo do nás, ne někde jenom do paměti ale aby, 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 jsme se stávali těmi informacemi, které nám někdo sděluje. Protože my nepotřebujeme přemýšlet o tom, že jak se mám vyčůrat. My nepotřebujeme přemýšlet o tom, jak se mám zachovat, když maminka říká pojď na oběd. To jsou všechno procesy, které se zautomatizují a řídí je naše podvědomí. A to dítě Samozřejmě neumí informaci oddělit, nebo ta realita neumí oddělit informaci od informace. Prostě nám otevře to podvědomí a to, co do nás jakoby sypou ti lidé okolo nás, tak jde všechno do podvědomí. A to podvědomí nás potom ovládá skrze to, co nám tam ti lidé zaseli. Což znamená, ve chvíli, kdy uh, ti někdo řekl, uh, z tebe nikdy nic nebude tak se to stává tvým vnitřním motorem, protože ty už nevíš, že to je ve tvém podvědomí, který říká, neustále ti opakuje, z tebe nikdy nic nebude, z tebe nikdy nic nebude. Protože ti to řekli a protože ty si to nahrál do podvědomí. A, a to jsou takové věci, se kterými pak, když dospějeme, tak strašně bojujeme. Protože my najednou ani nevíme, proč to děláme. Neustále spochybňujeme sebe sama. Já to asi nedělám dost dobře. Já tohle, tohle to já nikdy nepochopím. Já, já, já to tomu, ne, to je moc těžký, tohle, je, tohle já nemůžu, jo, to, je, to už já bych někdy to. My jsme všichni stejní. To, co pochopil jeden člověk, pochopí absolutně všichni lidé. Pokud ví, jak to mají udělat. Pokud ví, jak se k tomu dostat. A my, a my můžeme jenom udělat pro ostatní to, že jim říkáme, hele, takhle se k tomu dostaneš, jestli chceš. Jo? Ale nikdy nesmíš spochybnit to, že to dokážeš lusknutím prstu, protože to tak je. A to, že to nedokážeš, je, že někdo do tebe nahrál programy, který ti v tom brání. A ty programy způsobují, že se nemůžeš osvobodit. Že ne, pro tebe neexistuje cesta, jak se dosáhnout vnitřní svobody, protože i to, že jsi schopný dosáhnout čehokoliv, je tvá vnitřní svoboda. Ty se nemusíš na nikoho ohlížet. Ty se proto můžeš rozhodnout a vydat se svou vlastní cestou a dojít do jakéhokoliv cíle, si jsi sám zvolil ale musíš se nejdřív osvobodit v té hlavě. Od těch programů, které tě neustále někde drží, strhávají tě z cesty, protože si neustále kladeš otázku, no a co tomu říknou ti ostatní lidé, jo. A teďka nejčastější, já jsem se teda dala na duchovní cestu, nebo dal jsem se na duchovní cestu a ti lidé okolo mě se chovají divně ke mně najednou, jako jo. No ale samozřejmě, do toho ti vůbec nic není, ať se chovají jak chtějí, jsou oni. Ty seš ty, Jo. Je to tak? Já jsem si vzpomněl třeba s právě s tím otcem, co jsem ho zmiňoval. Že to bylo téma, který bylo fakt jako na roky. Opravdu jako roky se odlupovaly vrstvy a vrstvy a vrstvy, až by říct, že jí bylo možná nekonečno prostě jako opravdu jako dohloubky. Kde tohle se, se sebou hralo nějakou roli a nějaký zlom jsem si uvědomil, tu chvíli, kdy jsem ho za prvý přestal nenávidět, bytostně, protože to byl skvělý objekt, na koho samozřejmě svalit veškerou vinu, že jo? za to, že mě takhle programoval, že jo? tak za to mohl vlastně jako on. A já jsem ta objekt, ten chudák, jako který jako všichni mě litují, že jsem byl takhle těžký a podobně. Pak říkám, to mi pravděpodobně k ničemu nebude. A šel jsem na to tím, že jsem začal rehabilitovat právě ten vztah s ním, protože já jsem byl okolnost byl prostě do toho nucený. Jo? Já jsem Ani. si řekl, já chci být v životě šťastný. To první, co uděláte, je, že narazíte na to, co vám činí neštěstí, samozřejmě, jo? když jste upřímní. Takže říkám, začnu tím, že nebudu budovat čistě, ale budu odstraňovat neštěstí ze svého života. Ani. Jo? To, co mě dlouhodobě je neštěstím, to jsem prostě jako začal řešit, aby se to neprojektovalo jako do toho života. A pamatuju si fakt zlomový moment, kdy můžu říct, že to fakt mohlo být třeba já nevím, doufám, že dneska už to není potřeba tolik času, jo. ale u mě to bylo třeba fakt nějakých 6-7 let, jo. kdy celou dobu jsem podvědomně měl takovou tu otázku pro sebe, protože táta už nežije, jestli by na mě byl vlastně pišnej. Jo. A vlastně jsem když z tebe nikdy nic nebude, tak jako na co by měl být asi tak jako pyšný. <laughs> A já jsem tomu jo. asi v průběhu práce na sobě, nějak vlastně jako přestal věřit tím, že jsem si uvědomoval ty programy, že stejně tak jak jeho programy svazovaly mě částečně, tak stejně tak on byl těma programama svázán. Že on v podstatě jo. taky nebyl vlastně jako. On pravděpodobně no, mě měl rád, jo, on si pravděpodobně paradoxně myslel, že tímhle způsobem mě k tomu štěstí dopomůže, jo, jeho plán nebyl zničmu život, jo, ať hmm. to vlastně jak dělal, naprosto nevědomě, jak jste to popsal. Ty programy tam, se ovládal, byla ovládána, nebo ovládalo to nevědomí, jasně. nebo to podvědomí a vlastně se to dělo. A pak byl nějaký moment, kdy jsem si řekl, dneska jo, dneska si myslím, že... Kdybychom měli možnost se setkat a já někdy vnímám nebo můžu vnímat třeba přítomnost té energie, nebo představy, nebo té duše, nebo takhle, nebo je to jenom český moje představ, je úplně jedno. Tak myslím, že jo, že by opravdu pišnej byl. A je zvláštní, že to není vůbec spojený s majetkem, s tím, jestli se, jsem se stal otcem, s tím, jestli já nevím, jsem silný nebo zdravej, nebo takhle, ale že by to bylo pravděpodobně spojený s tím, kým jsem se stal hmm. jako člověk. Jo, že to by bylo to, že právě nejsi nikým, že na jednu stranu jsem to možná paradoxně naplnil, akorát úplně jinak, než on to programoval, že hmm. jsem se právě díky Bohu nikdy nikým nestal, nějakou personou, nějakou, nějakou osobností, nějakou, nějakou nutností, nějaký důležitosti nebo něco takového, jo, co jsou právě ty pasky toho systému, protože asi vnímám tu rozdílnost toho, že už právě není v tomhle světě, že už není v tom Vítele. těle jako. Jo, že najednou je možnost tohle vnímat, a tam ta hrdost je možná pochopitelně to je spojený s tím, že pravděpodobně to byl první moment v mém životě, kdy jsem byl ochoten být hrdý sám na sebe. Hmm. Proto jsem umožnil tohle jako zažít. Že pokud to připustím, že bych to dokázal já sám k sobě, teprve tehdy se mi otvírá prostor, že to můžu vůbec zavnímat, vlastně jako by z toho vnějšku. Jo. Do té doby hmm. tomu nebudu věřit, nebo se mě to nebude potkávat, nebudu potkávat pravý opak. Až tehdy, pokud jsem pravděpodobně po nějaký době, a nebyl to krok, teď to změním v sobě. Ale nějakou prací prostě na sobě jsem začal být sám na sebe jako zdravě hrdý nebo pišnej, hmm. tak v tu chvíli najednou jsem mohl připustit, že by snad i někdo z toho vnějšího světa podobnou energii ke mně mohl jako vnímat v dobrém slova smyslu.